Om Namo Siri Prabhu Deepa Nara. Om Namo Siri Prabhu Deepa Nara. How always I get messages from many, how nice it is and how they feel relaxed and happy, and there's no any fear from this disease, the Crohn. A dostávám různé zprávy, jak se lidi cítí bezpečně a pohodlně a že nemají strach z této korony. And it has been from many our brothers, sisters, all our practitioners, they said that we feel very relaxed, happy, and no any disease in our yoga in daily life, groups or anywhere around the whole world. A tak oni říkají, že se cítí bezpečně a že po celém tom světě cvičenci jogi v denním životě nemají tuto nemoc. Also other different yoga of the teachers, schools, they also have very good that their disciples, they are very happy and relaxed. A i žáci z ostatních škol jogových také říkají, že se cítí zrelaxovaně. But those who are everyday practicing. Ale ti, kteří cvičí každý den. Mostly best is in this time now is sarvahitasana. Nejlepší v této době jsou sarvahita asány. You know all my friends, my disciples and all you know that sarvahitasana which have different parts. Přátelé a žáci, znáte sarvahita asány, které mají různé části. That is sarvahitasana is very beautiful and very deep in our body for good health. A ty sarvahita asány jsou velice překrásné a jdou hluboko, působí hluboko v našem těle a jsou dobré pro naše zdraví. While practicing of yoga in the life, this what we call this sarvahitasana. Když cvičíme tyto sarvahita asány z jogy v denním životě, it gives the harmonies in the body. Tak nám to dodává harmonii do celého těla. It gives the peace in our mind. Dává nám to mír naší mysli. And happiness in our heart. A štěstí v našem srdci. That we know that we are here in this world and God, our Gurudev, our yogi, or a saint, whatever we see, they give us this now in this year, in this corona, that is beautiful and people are very happy. A tak víme, že Bůh, jogín, světec, jakkoliv to nazýváme, v tomto roce dostáváme to důležité. But it is also that all yoga practitioners around the whole world with the different teachers or schools, they are very sattvic. They are not eating some animals, meat, etc. And also no alcohols and some no drugs. That is very important. A tak jsou to cvičenci po celém světě, kteří se stravují sattvicky, to znamená, že nejí maso, vajíčka, žádný alkohol, žádné drogy, to je velice důležité. And we can see anywhere when we see it is yoga people, maybe from other guru, either other yoga schools, but they are so very humble, very kind, very pure. That is the result of the yoga. A tak když vidíme jiné žáky, třeba z jiné jogové školy, tak vidíme, jak jsou čistí, harmoničtí. A to je ten výsledek jogy.
And while practicing the yoga, from any schools, any masters, any gurus, many, many, they are great saints and good ashrams they have. And they have a very pure and very happy and relaxed and peaceful, harmonious life. A tak i z různých jiných škol, různých gurů, které jsou velice dobré, tak je vidět, že mají krásný, harmonický, zdravý život. But one have to practice. Ale člověk musí cvičit.